Patrik Nacher už je s námi ve vysílání a vás zdravím. Pěkný den. Pěkný den, zdravím z poslanecké sněmovny. Nicméně já se budu muset za chvilku omluvit, protože musím běžet na hlasování o windfall tax, takže... Jasně, která i ta nás bude zajímat, tak pojďme prosím začít tím, co se dělo včera. Včera totiž proběhlo v Praze první zastupitelstvo, které se tady posléze přerušilo. Přesto, jak byste popsal tu včerejší atmosféru a už tam byl prostor nějakým způsobem otestovat případnou spolupráci stran? Tak já bych to popsal tak, že mám z toho pocit, že zejména Praha sobě a Piráti jaksi nezaznamenali, že proběhly volby, že oni ty volby nevyhráli a snaží se vlastně prodloužit ten současný stav. Absolutně nerespektují, že už sice legálně ze zákona dál řídí město, ale dělat některá rozhodnutí, která snesou odkladu, jsou politicky nelegitimní. Oni je přesto dělají a hrozně se diví, že nám jako opozici se to nelíbí. Takže já jsem rád, že aspoň jsme včera stačili navolit členy tří výborů ze zákona, což je volební, vzdělávací a finanční, že máme předsedu kontrolního výboru, že jsme omezili možnosti rozhodování rady právě směrem k tomu, aby věci se projednávaly v kontrolním, zejména a v tom finančním výboru, aby tam byl nějaký korektiv vůči radě, která je složená i ze tří radních, kteří dokonce nejsou ani zastupiteli, takže vůbec neprošli těmi volbami. Ne, takže mám z toho takový rozpačitý dojem. Dobře, to, co je tady zatím stále klíčové, je to, že koalice stále neexistuje. Vy jako hnutí ANO jste nabídli koalici Spolu toleranci menšinové vlády. To znamená, že by v 65 členem zastupitelstvu vznikla těsná většina 33 hlasů. Spolu zatím tuto nabídku nicméně nepřijalo. Je to odmítnutí podle vás definitivní? No, to není odmítnutí. Oni nám zatím nereagovali. My jsme s tím přišli v neděli, v úterý tuším jsme se sešli tady v poslanecké sněmovně, ve čtvrtek proběhlo zastupitelstvo a my jsme doteď nedostali oficiální reakci. Ta naše nabídka je na dočasnou nebo časově omezenou podporu menšinové rady města právě proto, aby město řídili politici, kteří vzešli z těchto voleb. Je to časově omezeno, je to na základě nějakých základních předpokladů a podmínek, včetně obsahových věcí, které v momentě, kdy nám Spolu na to dá souhlasné stanovisko, tak my máme připravené věci, které považujeme za prioritní, typově jako je projednání rozpočtu a tak. A to proto, aby to už projednávali vlastně politici, kteří mají ten politický mandát z voleb roku 2022. Dobře, tak ale zároveň pardon, se tím vytvoří nějaký časový prostor. Uvedla na pravou míru. Tady včera seděl Jiří Pospíšil, zastupitel za TOP 09, v pořadu 360 stupňů, ten zopakoval, že stále trvá ten požadavek koalice Spolu vytvořit i pražskou koalici na vládním půdorysu. Tak sílí podle vás tenhle požadavek, nebo je to naopak? Ale to jde tady souběžně. My prostě jsme 5 týdnů trpělivě čekali, respektujeme, byť nesouhlasíme, že tady se místo obsahového půdorysu hledá shoda na vládním půdorysu. Myslíme si, že to do komunální politiky nepatří, ale zároveň prostě respektujeme, že Praha má blíž k celostátní politice než ke komunálu, ale v momentě, kdy těch 5 týdnů se to nehýblo a byl týden do ustavujícího zastupitelstva, tak jsme přišli s touto nabídkou, která je časově omezená, řekněme do konce ledna, do konce února a která vytvoří časový prostor pro to dojednat tu koalici většinovou, klasickou, pevnou, stabilní na celé 4 roky. Teď je to skutečně na nich, my více udělat nemůžeme a pokud já budu předsedou klubu a já za to ponesu zodpovědnost, tak určitě nebudu dělat nějaké podbízivé nabídky nebo nějaké úkroky stranou nebo nějaké paralelní koaliční jednání. Prostě my v tomhle tom od voleb se chováme trpělivě a transparentně. Jinými slovy, zatím budete vyčkávat a neaktivně tlačit, tak není to trochu škoda?
Není, protože když tady budu aktivně střečkovat, tak stejně ničemu nepomůžu. Takže přijde mi, že lepší jednou za 6 týdnů přijít s nějakým nápadem, který zvoní, který má smysl, který má logiku a který odšpuntuje tu patovou situaci. Přijde mi to lepší, než každý týden přicházet s nějakými geniálními recepty, které stejně nikdo nevyslyší. Existuje popřípadě varianta, že by hnutí ANO, které tady skončilo druhé v těch volbách, vítěznou koalici obešly? Jinými slovy, rýsují se jiné varianty a jsou tady jiné strany, které by s vámi chtěly vyjednávat? Já respektuju výsledky voleb a vítězem těchto voleb je Spolu. A takové to nějaké obcházení vítězů a dohody různých dalších u mě nenajde pochopení. Tomu rozumím, přesto například v Plzni se takové scénáře našly, tak se ptám na to, zda opravdu neexistuje jiná varianta. Tak za mě je primární nějaká programová shoda a to, že ti lidé si sednou, že tam je jako personálně, že si budou důvěřovat. Sestavit koalici jenom na základě nějakého půdorysu, který kopíruje koalici někde jinde, na jiném místě, je za mě málo. A nestačí dokonce ani ten obsah. I ta obsahová shoda sama o sobě je nedostačující v momentě, kdy ti lidé si nevěří, kdy tam je obrovská nedůvěra, kdy jsou tam nějaké antipatie ještě z minulosti, tak to vždycky skončí v tom, že ta koalice taková bude slabá, bude přešlapovat na místě a vlastně je udržuje jenom negativní vazba vůči někomu, v tomto případě zřejmě vůči nám. To si myslím, že to si Praha nezaslouží. To si zaslouží silnou, jasnou, otevřenou koalici, nikoli v koalici na přání někoho od někud jinut. Řeší se v těch vyjednáváních také konkrétní personálie, protože včera tady například právě z úst pana Pospíšila zaznělo, že vlastně už také padlo jméno Petra Hlaváčka, kandidáta na primátoru z hnutí STAN. Dokážete si představit, že by koalice Spolu obětovala svého kandidáta? No, to by mi přišlo úplně absurdní. Přijde mi absurdní, že s jménem Petr Hlaváček jako primátor přichází Petr Hlaváček. A hnutí stan skončilo na 5. místě z 5 zastupiteli, je druhý nejmenší subjekt, takže bylo to takové rozptýlení v tom povolebním vyjednávání. Myslím si, že to nikdo nebere vážně, ale říkám, ještě by to bylo jakž takž, kdyby Petra Hlaváčka navrhl někdo z jiného subjektu, ale oni s tím přišli sami. Abychom tedy završili téma pražského magistrátu, tak poslední otázka na toto téma. Koalice Spolu a ostatní strany chtějí najít schodu do 24. listopadu, kdy se sejde znovu zastupitelstvo. Co se stane, když se ale strany nedohodnou? Tak to asi není otázka na mě, protože my jsme, jak jsem řekl, přes tu nebývalou trpělivost nabídli řešení, byť dočasné, které právě tam nemá ten limit, že za 3 týdny musíte mít všechno domluvené, protože to je poněkud složitější, jak se ukazuje. Menšinová podpora znamená, že vy máte najednou 3 měsíce na to jednak už dělat nějaká rozhodnutí, která je potřeba. Já připomenu, že tady je před námi zima, energetická krize, máme tady nějaký balíček pomoci Pražanům, který jsme schválili, který je potřeba v něm nějak pokračovat nebo nepokračovat, to je o politickém rozhodnutí. Jsou tu rozpočty městských částí, rozpočet hlavního města Prahy, takže vy potřebujete za mě větší časový prostor než ty 3 týdny. Takže pokud žádná koalice nebude domluvená a pokud my nedostaneme pozitivní reakci na tu menšinovou podporu, což já budu jako favor, že my nabízíme favor. My to nenabízíme, my za to nic nemáme. My nemáme žádné funkce. To znamená, v té chvíli by se musel přerušit tyto zastupitelstvo 24. Ale to jsme daleko. A on tady i Jiří Pospíšil včera naznačil, že tuto variantu zvažují, tak nakolik jsou podle vás teď v rámci koalice Spolu roztříštění na názor, pokud jde o spolupráci s ANO? To já nevím, to já si počkám na oficiální stanovisko vyjednavačů.
říká Patrik Nacher, který zůstává hostem pořadu K věci. Jak už Patrik Nacher naznačil, tak sněmovna by se dnes měla také vyjádřit k windfall, plánované windfall tax, tedy dan z mimořádných zisků. Návrh počítá s uplatněním daně na 3 roky a se sazbou 60%. Tak pane Nachere, vás to hlasování pravděpodobně za chvíli čeká. Jak to podle vás dopadne? Jo, já budu muset skutečně za 5 minut ve 3/4 odejít. Takže, právě proto se ptám na ten výhled, pojďme to krátce prodiskutovat. Ano. Vládní koalice podle mě to prohlasuje. My máme problém s tím, že jaké jsou účely, jaký je důvod toho, že se tato daň přijímá a ta procesní stránka věci, jak se přijímá. Prostě tohle, co by nám nebo té předchozí vládě vůbec neprošlo, aby vlastně ta robustní norma, která má přinést 85 miliard do státního rozpočtu, to není jako vládní ucelená novela, kde jsou jasné parametry, už se s nimi nehýbe a pak je tady nějaká debata s opozicí, ale je to pozměňovací návrh Zbyňka Stanjury jako ministra financí, který načetl do již tady běžící novely zákona o DPH, která byla shodou náhod ve druhém čtení, tam se to takhle šoupne a vlastně ostatní zbylé politické subjekty, koalice a koaliční vlády tam dávají pozměňovací návrhy k tomu jeho pozměňovacímu návrhu, takže my vlastně doposud do toho hlasování vlastně nevíme, jaké je skutečné stanovisko té vlády. Ještě když jsem sem šel na to natáčení vaše, tak někteří koaliční poslanci na poslední chvíli stahovali ty svoje pozměňovací návrhy. Tak to se na mě nikdo nezlobí, ale takhle přece se nemůže přijímat tato norma. Pane poslanče, nicméně ministr Zbyněk Stanjura už právě před tím schvalováním zopakoval, že tedy s tou daní se počítá na následující 3 roky a počítá se také ze sazbou 60%. Uvedl také, že koalice už je na její podobě v tuto chvíli vyladěná, čili se dá předpokládat, že tu podporu najde. Ta daň z mimořádných zisků je opatření, po kterém volala také opozice, čili já předpokládám, že i vy zvednete ruku pro tuto daň. Jako pro celý zákon. No, ne, to si nerozumíme. My říkáme, že tyto daně principiálně mají nastat v momentě, kdy je nějaká potřeba. Tady se jasně řeklo, že ta daň a ty prostředky se použijí právě na ty náklady zastropování. Ale my od začátku říkáme, že ten koncept zastropování je špatný. To se má prostě zastropovat u cen výrobce. To znamená, ne nikoliv u ceny u zákazníka, protože pak v té chvíli ten výrobce i distributor nejsou motivováni k tomu, aby s tou cenou nějakým způsobem pracovali. Takže ona, když úplně vyletí do nebes, tak je to v zásadě všem v tom řetězci těch vztahů úplně jedno, protože oni vědí, že sice 3 a 6 korun plyn a elektřina jsou zastropovány, ale všechno ostatní bude kompenzovat stát a vlastně tomu člověku je úplně jedno v té chvíli, jestli to zaplatí jako spotřebitel, konzument té služby, anebo potom jako daňový poplatník. Takže na tyhle ty výdaje je právě tato daň. Takže celý ten koncept je za nás špatně. Mimochodem, tahle ta daň má ještě jeden problém, že ona prostupuje do státního rozpočtu. Prostě státní rozpočet na rok 2023 počítá s příjmy této daně, která ale není schválená. Takže to je další moment, dobře, který kdyby udělala předchozí vláda, tak by se zlou potázala. Jinými slovy, ten vládní daňový balík, o kterém tady dnes bude to schvalování, abych byla konkrétní, nebo to hlasování, ten vy tedy nepodpoříte, přestože je tam opatření, které byste v principu v tom základu víceméně podporovali a navrhovali? No, ale ten konstrukt je celý špatně. My jsme navrhovali a je tam pozměňovací návrh, aby ty prostředky jednak šly i v rámci rozpočtového určení daní na obce a kraje. To asi neprojde a to, aby ta daň byla na rok 2023 a pak se uvidí, a ne, aby byla až do roku 2025. To znamená, že jak ten obsah, tak to projednávání, tak i ta konstrukce není úplně dobrá. Čili ta reakce tedy vaše je v tuto chvíli ne? No za mě ne, takhle, já si počkám, jaké projdou pozměňovací návrhy, já teďka v této chvíli nevím. Zatím to nejste schopný tedy předvídat. Ale předpokládám, že opoziční pozměňovací návrhy tady moc neprochází, takže to bude asi problém. Dobře, poslední tedy otázka, protože vidím, že jste netrpěliví a musíte běžet na hlasování. Prezident Miloš Zeman ve středu vetoval novelu zákona o státním rozpočtu na letošní rok. Odůvodnil to tak, že příjmová stránka rozpočtu je podle něj nižší, než by mohla být. Tak překvapilo vás to?
Docela překvapilo, pokud vím, tak prezident vlastně vetoval zákon o státním rozpočtu poprvé v historii, tak je to takový jako překvapivý moment. Takže já jsem se s tím, že to je poprvé, jak jsem se s tím nikdy nesetkal. To říká poslanec za hnutí ANO Patrik Nacher a my se s vámi v tuto chvíli rozloučíme, ať můžete běžet na hlasování. Děkuju za rozhovor. Děkuju moc, mějte se hezky.